Vítejte v San Antonu, am Arlberg. Je to, jestli ne luxusní, tak určitě prémiové tyrolské lyžařské středisko. A za mě jedno z nejlepších, do kterého se hrozně rád vracím. A tohle středisko nabízí 300 km upravených sezdovek, 200 freeridových, maximální výšku 2800 metrů, 90 restaurací a barů a lůžková kapacita je tady 11 000 lidí denně. To znamená, pokud si chcete určitě dobře zaližovat a jste zatížení na nekompromisně kvalitní servis, úpravu sjezdovek, geniální jídlo, tak San Anton je určitě velice dobrá volba, kterou vám doporučuji. Pojďme se na San Anton podívat detailně. Jdeme na to. Naši letošní výpravu jsme si ve ski regionu San Anton vybrali hotel Nazar Eiderhof. Vybrali jsme ho z několika důvodů. Jednak proto, že je úžasně blízko sjezdovce, to znamená, že se nemusíme nikam přesouvat autem, popadneme lyže a hned jsme na vleku. Ale navíc, hotel je v úžasném tyrolském, řekněme, selském stylu a to mám strašně rád. Dotváří to krásně atmosféru, hotel má skvělý servis a takhle by to mělo vypadat. Jsme vyrazili do místního wellness centra, kde je velký bazén, krásný venkovní bazén s teplou vodou, několik saun, bar a moc se těšíme. Je to velikánský areál, tam chodí spousta místních lidí, si pěkně odpočinout, polyžování, zregenerovat se. Takže jdeme se tam podívat na zoubek. Bazénu je v podstatě studenější voda než vedle. Minimálně o 5-7 stupňů. Takže ani tady dlouho nevydržím. Šup do teplýho. Máme doližováno a chystáme se kam? Na večeři. A Tyrolsko je známé tím, že výborně vaří. Vaří podle prastarých receptů tak, aby v podstatě kdysi místní lidé měli tu stravu pořádně výživnou, takže hodně masa, šunka, těžké sýry. A my se budeme těšit a budeme se spolu podívat na to, co nám připraví náš hotel. Pojďme se na to podívat. Hlavním vchodem se mi kuchař trefil vysloveně do chuti. Hovězí medailonky, které jsou medium, bramborové pyré a navíc romanesco. Nevím, jestli znáte romanesco, ale je to v podstatě jakási, řekněme, kombinace květáků a brokolice a má obrovskou spoustu vitaminů. Ale úplně úžasná je ta dekorace v podobě květin. Moc se to povedlo. No, na závěr tady máme sladkou tečku. Desert v podobě mangového krému a navrch máme takové pyré z
černého rybízu a snítku máty. A musím říct, že nevím, jestli to zvládnu celý, protože několik kurů bylo náročných, ale určitě ochutně. Takže pojďme na to. Delikatesa. Nevěřím, že by něco z toho zbylo.